Mám pro vás jednu velkou novinu. Volce nás rozhodl podpořit. Jak všichni jistě víte, je to rozvoz jídla, dokážu vám přivíst i nákup. A tímto bych chtěl Voltu moc poděkovat, protože bez silného partnera v zádech pro vás nemůžu dlouhodobě přinášet tyhle rozhovory. No a teďka už vám jenom popřeju, ať si tenhle ten rozhovor užijete, ať vás to baví a objednejte si třeba něco dobrýho k jídlu. Radované, díky, že jsi přišel. S velkým potěšením. Na úvod, jak se dneska vyspal? Byl jsem se strašně krátce, protože já, když je tohleto jaro nebo léto, nebo co to vlastně teďka máme, tak miluju to, že se zbudíš po čtvrtý hodině a ono už je den. <laughs> jako, jak jsem takový strašně činorodý člověk, tak si hrozně toho užívám, že máme tolik hodin aktivního života denně. No, já, já narážím na to, co si uh, tweetoval vlastně 17 hodím to tady na, na obrazovku, abys na to mohl mrknout. Žena bodla přítele do zad. Mám ji pořád rád, řekl u soudu. Já to říkám pořád, <laughs> gentleman až za hrob. Respekt. Já se vždycky těch tweetů neskutečně bavím na Twitteru, jak si tam <laughs> vyměňujete zkušenosti ze spánkem. Ty s ním měl dřív nějak problémy. Vůbec ne, ale asi jako každý, kdo si pořídí nějaký device, který ti ten spánek monitoruje, tak zjistíš, že ty pocity, s kterýma máš ráno, když stáváš, takže prostě tahle věc ti exaktně zadokumentuje. A my všichni jsme takový trošku control freaks, prostě máme rádi tu dobu, kdy si můžeš změřit kroky a změřit si tepovku, a teď si můžeme měřit i ty spánky. A spánek je asi ta nejdemokratičtější a nejférovější věc na světě, co fakt může každý. Okay. No. Lidé zpěte. <laughs> Vím, že si jednou u mě na Clubhouse říkal, lidé investujte. Že, lidé investujte a zpět. Ano, ano. Jíka otázka, jestli můžou v klidu spát s tím, co se děje aktuálně na trzích. Někdo dneska na Twitteru napsal kouzelnou větu, uplynulá dekáda bude rájem pro investory, napíšou noviny v roce 2030. Prostě teďka probíhají na burzách dny Marian, teďka probíhají prostě sezónní slevy a pokud byla Tesla skvělá za 12, tak je za 800 ještě skvělejší. takže um, já vím, že spousta tvých posluchačů jsou lidi, kteří se v investování vyznají, takže těm to říkat nemusíme, ale burzy prostě mají to, že jdou nahoru a dolů a já jsem dopředu avizoval, že tohle bude rok finanční opice a přesně, přesně to, co jsem řekl, se děje, takže nenechte se vidět si tou krátkodobou volatilitou, byť v těch apkách ty portfolia nám vypadají všem stejně, je to skvělá nákupní příležitost, nenechte se rozhodit z rytmu, pokud jste zvyklí měsíčně investovat nějakou částku, tak ji investujte dál. No, já si taky pamatuju, že si někdy v lednu, myslím, tweetoval, že predikoval si vlastně výkonnost SMP, která teďka je velice špatná, vidíš to pořád tak optimisticky. Hele, záleží na tom, do jak hluboký nebo nehluboký recese se v těch Spojených státech podíváme. Je to fascinující ekonomická laboratoř, protože prostě na ekonomii je Dobrý a blbý zároveň to, že lékařská věda to má snadný. Prostě nabereš pacientovi teplotu a víš, kolik má teplotu teď. Ale my budeme za kvartál vědět, kolik jsme měli recesi před kvartálem. Jo? A to je jako strašně nepříjemný, protože samozřejmě máme spoustu nějakých vedoucích ekonomických indikátorů, který nám něco říkají, ale prostě zkrátka tu teplotu tomu pacientovi nabereš až ex post. A to je na tom investování pro mě to nejhezčí, protože prostě je to exaktní věda, ale trochu tam ten guesswork pořád zůstává. Takže my uvidíme. My v září budeme mít celkem jasno a klidně se může stát, že SAP bude flat nebo posílí nebo lehce oslabí. Prostě nikdo to neví. A hlavně z pohledu tvýho důchodu je to úplně jedno. Měříš prostě na mnohem delší dobu. No jasně, já, já každému říkám takový ty známý příklady, jak málo korun týdně nebo jak málo korun měsíčně ti stačí k tomu, aby si se v horizontu 20 let stal milionářem. A to je vedle toho spánku vlastně druhá strašně demokratická a férová věc, protože investovat opravdu může každý a já přemlouvám, aby každý investoval taky vzpomínám na ty doby toho našeho Clubhouse, kde jsme se bavili vlastně o jednotlivých titulech. Ty jsi nikdy, nebo pokud já si to dobře pamatuju, ty jsi nikdy nedoporučoval, neříkal si lidi, kupte si tohle, lidi, kupte si tohle, jenom si mluvil o sobě, vlastně říkal si, co máš sám v portfoliu, ale i tak je to podle mě docela velká zodpovědnost, aby si ty ostatní nenavedlo, protože Přeci jenom máš velký mediální zásah. Jako myslí, myslíš na tohle? Myslíš na to, že můžeš být vlastně i, dejme tomu, špatný příklad toho, jak investovat? Samozřejmě myslím, ale špatný příklad, jak investovat, ne, protože já opravdu všem říkám, že investování není trading, investování není hledání dna a hledání lokálních maxim a takový ty poučky kupuj dole a nahoře. To je věta, kterou já jsem nikdy za celý život spusy nevypustil. Jo. A trvám na tom, že investování je nejinteligentnější způsob využití peněz. To je téměř jako filozofická úvaha, Spousta lidí si myslí, že peníze jsou tady odplacení. A já říkám, že placení je ten nejstupidnější způsob použití peněz. To je to nejhorší, co můžeš udělat. Prostě vyměnit to, byť za vynikající ale šále kávy, jo? tak to, to prostě není dobrý použití peněz. Dobrý použití peněz je investování. To znamená odložit spotřebu teď a vložit své prostředky do něčeho, u čeho předpokládám kontrolovaný zhodnocení v čase. Jenom takový disclaimer, to kafe je v ceně, teda, jo? my ti pak nenaučíme na konci podcastu. Ale kdybyste chtěli tomu podcastu udělat jako takovou tu, mission statement, tak by se to mohlo jmenovat podcast s nejlepší kávou, protože takhle dobrý kafe jsem u nikoho fakt neměl. Respekt. Díky, díky moc. Uh, ještě odběhnu od toho investování, protože tam mám mnohem víc otázek, ale já když jsem si na tebe dělal rešerši, tak jsem četl vlastně článek od jednoho novináře, kde on zmiňuje, že ty jsi vlastně za minulý rok měl jeden mediální výstup denně. To znamená, že každý den s tebou buď to vyšel nějaký rozhovor nebo podcast a tak dále. To byl, myslím, Jakub Zelenka. Jakub Zelenka. A já myslím, že se mílí, protože myslím, že to matematicky není možné. <laughs> jako. no já jsem si právě říkal, ale i kdyby to byla půlka, jo, i kdyby mm. to bylo jednou za dva dny. Mm. Já už jsem taky v nějakých podcastech byl jako host a jednou se mi dokonce stalo, že jsem třeba neměl úplně jako nejlepší náladu, že hmm. jsem se musel trošičku hmm. jako nějak na to připravit jako mentálně. Děje se ti někdy tohle, že máš špatnou náladu, že já jsem tě nikde neviděl v ne. špatné náladě? Já, Já vlastně lidi se špatnou náladou nechápu. <laughs> já ten život a všechno to, co jako máme, tak beru jako neuvěřitelný dar protože si uvědomu, že to je všechno jako dílo úplně neuvěřitelné náhody. Když si vemeš, co všechno se muselo stát, aby se sformovala tahle planeta, aby se tady začaly nějaký kyseliny prostě míhat a výsledkem toho jsme tady my dva a tví kolegové ve studiu. To je dechberoucí, dechberoucí věc a já jsem za každý jako jeden hrozně vděčný. Jo? A já vlastně ani moc lidí s blbou náladou neznám, a v okruhu mých přátel se ty lidi s tou blbou náladou jako sbírají. A ty jejich historky se dávají k dobru. A jedna z těch, co mě hrozně utkvěla, je, že když byl na Pražském hradě ohňostroj u příležitosti Milénia, který byl jako opravdu velkolepý a z toho Pražského hradu je takový hezký sledovat, tak jeden můj kámoš optimista tam byl s kámošem pesimistou. A takhle byl by z toho krásný mým. Koukali prostě na tu o zářenou Prahu a ten pesimista říká, ty vole, to muselo stát peněz. A to je úplně, <laughs> já miluju tyhle lidi. A to je vždycky, když jsi někde na ohňostroji, tak to tam buď to lidi natáčejí na telefon, už se na to video nikdy nepodívají, <laughs> ale ještě druhá část lidí právě, která řekne takových peněz, to je úplně zbytečné. Obecně málo co natočený na telefonu pak vypadá dobře. Ještě, že nenatáčíme netačí, na telefon, je to na podcast, <laughs> ale um, tam se právě na to proč to vlastně děláš? Protože my jsme před rokem spolu natáčeli na tom Clubhouse a jsme si říkali, že je to zábava, prostě je covid, tak člověk se může nějak vyblbnout, něco říct, nějaké své názory. Ale ty jsi to pak vlastně rozběhl ve velkým stylu, dalo by se říct, že uh, už se lidi dělají tak pomalu srandu, že není podcast, kterém by si nebyl. A to a... není pravda, jako je spoustě podcastů. <laughs> <se mě. laughs> Třeba u mě ještě. Ale uh, proč to děláš? Proč? Co, co je ten důvod? Já jsem začal vlastně takovou nevinnou denní sérií na Instagramu kde jsem velmi brzo po vypuknutí opravdu té první vlny covidu začal umístovat denní Instagramový videa, to je do minuty, kde jsem ty lidi hlavně jako uklidňoval kolem peněz. Jo. Protože nevím, jestli se to každý ještě vzpomene, ale tehdy panovalo mezi lajky přesvědčení, že cena nemovitostí se zhroutí, že jako nás čeká špatná budoucnost a proto se zhroutí ceny nemovitostí. A mě to jako třeba během týdne řeklo třeba deset chytrých lidí. A já jsem teda desetkrát vysvětlil, že to bude úplně přesně naopak, že to úplně nesmysl. Sázel jsem se jako s lidma na, na Twitteru a tak. A začal jsem mít strach, že v té situaci, která byla bezprecedentní, já jsem taky nikdy nic takového nezažil, tak jsem se jako začal o ty lidi bát, že k té hrůze covidový udělají ještě špatný rozhodnutí finanční, protože mě to přišlo jako úplně jasný, co se s těma nemovitostma a aktivama obecně stane. Jo. To, to prostě bylo úplně zřejmé. Takže jsem vlastně začal publikovat takový krátký denní šoty, který, který, prostě těm lidem říkali takový jako fakt jednoduchý věci. A pak se z toho stalo takový jakoby čištění zubů, protože ono teda sednout si před ten mobil a říct do toho něco minutu, ti fakt nezabere tu minutu prostě. Jo. Takže to mě jako netrápilo. A já vlastně nevím, proč mě lidi začali zvát do nějakých podcastů. Já jsem prostě jenom zdvořilý člověk, tak to neodmítám. Jako jo. dobře, dobře. No tak já myslím, že je v celku jasný, proč ti lidi zvou do podcastu. No máš, přijde mi, na to jsem se vlastně chtěl zeptat, jestli máš nějaký mediální trénink, ale jsi skvělý rétor a lidi tě hrozně rádi poslouchají. Ne, nemám, ne, nemám žádný, no keci v kleci, že jo, hele, uh, vlastně, asi před pěti nebo šesti lety, to, to už si nepamatuju úplně přesně, jsem se v souvislosti s tím, že jsem vstoupil do politické strany, tak jsem do TOP 09, a fakt je to třeba šest nebo sedm let nebo něco takového, tak jsem se rozhodl, že uh, potřebuju ty komunikační dovednosti vylepšit. Uh, chodil jsem na retorické cvičení k paní profesorce z Damu, která prostě to umí. A to si myslím, že bylo fajn. A teď třeba můj syn, který je úplně úžasný, je mu 19, bude příští rok maturovat, tak jsem ho poprosil, protože ho nemůžu vyšikanovat, že je jednak větší a silnější a tak. A už je mu těch 19. Ale říkám mu, hele, Pepo, ta retorika to je něco, co se ve škole neučíte a budeš to pak celý život potřebovat, nechodil bys na to, když bych to zažil, říká, jasně, samozřejmě, mně to přijde jako dobrý nápad. Jo. Takže děkuji za tuhle otázku, protože tak jako se dá naučit nebo zdokonalit cokoliv, tak i ten verbální projev se dá zdokonalit a naučit. A já to vřele všem doporuču. Je to to, co když já jsem byl mladý, před 40 lety, tak to bylo psaní strojem všichni jsme to podceňovali, bychom všichni říkali, že budeme ty ředitele a psát strojem, budou ty sekretářky a výsledek je, že všichni máme sice maturitu s psaní strojem, píšem čtyřma prstama. A ta retorika je to psaní strojem 21. století. Prostě když si vemeš i v té online komunikaci, je to pořád o artikulaci myšlenek. A je fajn mít myšlenky v hlavě, ale lepší je přenést je partnerovi. To je pravda. A mně přijde, že ty myšlenky si začal právě ten minulý rok přinášet to jako v, s obrovským zásahem. A lidi kolem mě se ptali, a ta, proč to ten Radovan vlastně dělá. Jo? Protože ty si měl těch hodně, hodně podcastů, vycházely s tebou rozhovory, články, že jo? pak jsi byl, teďka vlastně byl třeba ve snídaní s novou, prostě dostal se vlastně do těch mainstreamových médií s tématem, který uh, předtím nebylo mainstreamový ještě, nebo minimálně netolik. A Přijde mi, že tak všichni spekulovali, že třeba budeš kandidovat na prezidenta nebo něco takového. Bylo to někdy ve hře? Ne, nikdy to ve hře nebylo, nikdy to nebylo ani cílem, ale ty jsi to v té otázce vlastně si sám odpověděl. Jo? Já jsem úplnou shodou okolností začal komunikovat témata, které nebyly dostatečně komunikované v té společnosti. To, že já mluvím o inflaci, tak to znamená, že ty média který chtějí, aby ten hlas tam zazněl, tak si dneska můžou pro to Vávru šáhnout. A on jim to v těch šest ráno s těma zalepenýma očima a v té mykyně prostě Lehman Brothers řekne. Jo. A obávíme, že ty média jsou svým způsobem taky pohodlný. No. Čili prostě pro ně je respondent, který mi zvedne telefon a který mi tam něco plus minus gramotního řekne, je vlastně požehnání do rodiny, protože mi šetří práci. Takže já i to fakt jako nepřeceňoval. Myslím si, že prostě ty témata, který říkám já, tak prostě těm médiím připadají relevantní a, a, takhle to je. No a ty vlastně se nevyjadřuješ jenom k tématům právě investování a začal, nebo to už vlastně od té doby, co jsem na tebe nějak narazil, tak se hodně vyjadřoval i k elektromobilitě. Mm. A tam je důvod, jaký? Taky, taky, vidíš nějaký poslání to rozšířit mezi lidi? Hele, tam je to prostě čistě edukativní, protože já jsem se s elektromobilitou setkal zhruba před 6 lety, když ten biznis byl fakt ještě hodně v plenkách. A setkal jsem se s tím zprostředkovaním, protože pánové z firmy Siemens tady chtěli do České republiky dodávat svoje dobíjecí stanice a mě to strašně zaujalo, protože jsem si to nechával vysvětlit a prostě strašně se mi tady jejich technologie líbila. A oni jen tak jako mezi řádky utrousili, no a my nějaký ty testovací elektroauta máme a komu jsme ho půjčili, tak nám ho nikdo nechce vrátit zpátky. A to bylo jako dneska, kdybych ti řekl, že e, prostě vyhráme mistrovství světa v hokeji. Jako jo, stát se to může a asi <laughs> se to nestane. Jo. A mně to zda, zdálo se jako hrozně nepravděpodobný, takže jsem pak, když byla ta reálná možnost se tím elektroautem svést, tak jsem to udělal. A našel jsem vlastně fenomén do té doby nepoznaný, že prostě to elektrické auto pro uživatele je příjemný, ale všichni ti říkají, že není. Prostě ne, neumím najít v našem reálném světě příklad toho, že by byla osvěžující voda a lidi by ti říkali, bacha, nepij vodu, to je, to je strašný svinstvo. Prostě ve všech těch ostatních věcech jakoby ten, ta, ta společenská vědomost nebo ten společný názor je plus-minus korektní. U elektromobility je to úplně vzhůru nohama a do dneška, musím říct. Jo. Takže uh, já jsem tím byl fascinovaný, jak, jak, jiná je ta uživatelská zkušenost od toho, co si my říkáme v hospodách. A tak jsem napsal jeden článek o Tesle, asi před pěti lety, nevím, v takovou nějakou dobu. No, protože měl nějakou odezvu a teď spousta těch lidí mi říkala, že jsem ideo, že to tak není, že když, jako, když si tam nezařadíš, takže to jako není správný a tak tak jsem viděl, že, že tohle je něco, co je potřeba těm lidem vysvětlovat. Ne proto, aby oni si koupili příští auto do zásuvky, to je mi jedno, každé se jezdí, čím chce. Ale my jsme ještě před dvěma lety jako Česká republika měli reálnou možnost, že budeme Autolandem i po roce 2030. A já strašně nerad říkám, že jsme o tuhle možnost přišli. A je důležité, aby to lidi ode mě slyšeli. My už nebudeme Autoland. My budeme muset během příští dekády najít nějaký jiný nosný program pro tuhle zemi. Proč? Protože jsme prošvihli přechod na elektromobilitu. A to prošvihnutí znamená, že Volkswagen, který je dominantním výrobcem v České republice, zatím nad nabízenou lokalitou vohrnuje uh, nos, říká, že to nechce. Zdá se, že od vlády nedostane tak monstrozní pobídky, které dávají další země. A o tomhle už je mně se zdá rozhodnuto. Může to zvrátit projekt těžby Litia a může to zvrátit to, že tu gigafaktory nevybuduje Volkswagen, ale vybuduje ji nezávislý výrobce těch baterií, od kterého to potom ty automobilky kupují. Takže ještě nejsme úplně ztracený, ale už jsme na cestě ke ztracení, protože ten Volkswagen tady ty auta nejenom, že montuje, ale má tady spoustu těch fajnových inženýrských provozů, který se vážou k designu toho auta. Protože jedna věc je ta fabrika, kde to ty lidi za velmi nadstandardní, ale dělnický platy sešroubujou. A druhá je ta navazující vertikála, která je skutečně fajnová a zaměstnává spoustu super vzdělaných lidí. A u nás, když se nebudou vyrábět po 20-30 a určitě ne po 20-35 elektroauta, tak celý tohle chcípne. A zbydou nám fakt už jenom ty montovny, o kterých 20 let říkáme, že je nechceme, ale děláme všechno pro to, ať už politikou Národní banky nebo politikou dotačních pobídek, aby jsme tady nic jiného než ty montovny neměli. A proto já o té elektromobilitě mluvím jako o věci, kterou nesmíme nechat utéct, ale zatím ji utéct necháváme. Takže ty se vlastně snažíš změnit názor lidí na elektromobilitu. Tak. A je třeba nějaká věc, na kterou si sám změnil názor v poslední době. Mm, změnil. Já jsem úplně třeba nadšený z toho, jak funguje pan premiér Fiala. Já jsem nedoufal, že by ty volby mohly dopadnout takhle. A nedoufal jsem, že by ta kampaň spolu, která říkala, že pan Fiala bude premiérem, takže by se fakt mohla zmotnit. A já zhruba od té doby, kdy se sformovala tahle vláda, tak zažívám nirvánu. A to nejsou jenom ty momenty, kdy se premiér sebere a jde na Ukrajinu, což byl jako majstrštyk evropského formátu, ale mě na té vládě především hrozně baví její komunikace. Já si hrozně dobře pamatuju na vládu Petra Nečase, která meritorně dělala politiku taky správnou. Oni to, co, to, co na té vládě upekli a co protlačili parlamentem, tak bylo skvělé. Ale co bylo strašný, že bylo zasedání vlády a potom zasedání vlády vylez jeden klub a řekl, je to zelený. A za pět minut měl tiskovku druhý klub a řekl, ne, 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 je to bledě modrý. A za další deset minut měl tiskovku další klub a řekl, je to úplně červený a zbytek dne se hádali přes média. A ty lidi z toho byli úplně naštvaný a úplně usmíkaný. Takže kdyby nebylo zásahu na úřadu vlády, tak by lidi tuhle tu vládu ze Strakovky stejně vyhnali přes volby. Jo? A teďka z této aktuální vlády mám pocit, jako kdyby ta pěti koalice byla jedna strana. Já jsem nezažil přestřelku mezi koaličníma stranama a to teda fakt nevládnou v jednoduchý době. Jo, takže já jsem, já jsem si změnil tenhle ten názor. Uvidíme, jak dlouho nám to vydrží, protože ne, ne, nebyla v české historii vláda, která by vládla v objektivně horší situaci. A uvidíme, jak dlouho, jak dlouho prostě budou schopní tu jednotu držet. Ale zatím jsem z toho teda velmi překvapený a spokojený. Toto okay, tu to odpověď jsem nečekal. <laughs> a ty jsi ještě teďka nedávno tweetoval, že jsem projížděl tvoje tweety, abych se trošku pobavil a udělal si, že samozřejmě jako přípravu na rozhovor i o kandidatuře na prezidenta, myslím, mm -hmm. ohledně jednoho kandidáta. Mm -hmm. To bylo, Na koho to bylo mířeno? Obecně na všechny kandidáty, kteří jsou představiteli toho předlistopadového režimu. Já vím, že to je nefér. Já vím, že někdo, kdo je tvýho věku, tak to má vlastně jednodušší, protože se nemohl v tom minulém režimu postavit na špatnou stranu dějin. My jsme mohli. Mně bylo 30. Takže do 30 už toho stihne zažít hmm. hodně. Jo? A já si myslím, že jsou v tom dvě poselství. Že za prvé, tak dlouhou dobu po té revoluci bychom měli být schopni najít někoho kdo na rozdíl ode mě nestrávil v tom minulém režimu polovinu života. Prostě přijde mi hrozně líto, že tvojí generaci nevidím víc ve veřejném životě. Nemyslím si, že to by asi ještě není 40, ne? Ne, ne. Takže ty bys prezidentem být nemohl, ale um, mě prostě obecně vadí, že když se podíváš na ústavní soud, když se podíváš na Pražské hrad, když se podíváš prostě do těch mocenských center, Týhle země, tak jsou to lidi buď mýho nebo staršího věku. A mně nevadí nic na starších lidech, ale vadí mi, že jsou tam jenom tyhle lidi. A ono to prostě uh, tu zemi definuje. A když jsme se tady před pár minutama bavili o elektromobilitě, tak prostě já tomu rozumím, že Sašovi Vondrovi je to nevysvětlitelný. Já to chápu. A určitě si ho strašně vážím za spoustu jiných věcí. Ale. My hrozně potřebujeme, aby ta nejmladší generace vylezla ven, vylezla ze svých podcastových studií a šla na ty barikády, jo, protože jinak se stanete obětí našich špatných rozhodnutí. A je to jako když před 150 lety radní v nějakém malém městě rozhodli, že železnici oni nepotřebují, že je z toho hrozný bordel. Jo. A tak ta železnice obešla a to město chcíplo. A ta elektromobilita, nový zelený díl, všechny výzvy v energetice to jsou prostě věci, které nás vydefinují na dekády. A já nemám pocit, že to všechno děláme úplně dobře, speciálně teda ta minulá vláda na to úplně prdělá. A ty dějiny se kvůli tomu nezastavují. Takže já jsem se vymezoval. Primárně vůči téhle generační věci. A potom uh, chci upozornit na svoje osobní politické preference, které jsou, že já klidně budu volit kohokoliv, kdo je mi blízký politicky, ale ne člověka, který byl členem před listopadový komunistické strany, nedej bože STB a nějakých rozvědek. To mně připadá v roce 2022 vlastně jako úplně absurdní, že se mě na to vlastně normálně ptáš, že, že, vlastně, že vlastně se vůbec o tom bavíme, jo? No ale je možný, že se v té druhé kole sejdou dva kandidáti, kteří oba budou mít tuto minulost. No jasný, tak pak to bude jednoduchý všichni proti Babišovi, jo? protože já jako chápu, že generál Pavel je trochu jiný případ než Andrej Babiš, tomu já rozumím. Akorát ani jeden nejsou moje první volba, což ten Saša Vondra by třeba byl. Jo. A ten do toho půjde? <laughs> nevím, nevím, to si musí o si jako dohodnout. A ještě abych se vrátila k tomu Twitteru, protože uh, to je třeba taková věc, která nevím, jestli jsi někdy řešila, jako v podcastech, jestli jste rozebírali třeba tvůj Twitter, protože mě přijde, že bavíš spolu, jako Twitteru třeba těma s, tweetama s uh, Ivo Lukačovičem, že o tom spaní. Uh, vy jste dobrý kamarádi. Ale my jsme se s Ivem v životě neviděli, vůbec se neznáme, vůbec nevím, jak to začalo. A miluju <laughs> miluju právě tyhle ty interakce, okay. který ta Twitterová doba přináší. Já. Uh, jako ať už Elon ten Twitter koupí nebo nekoupí, to je úplně jedno. Myslím si, že Twitter by potřeboval nějaké jako úpravy, ale určitě by nepotřeboval zaniknout, protože to je, ta, to je ten Hyde Park toho 21. století. Jo. To, je, to je prostě něco, co mě naprosto fascinuje, že můžeš napsat tweet monstrozní korporaci, a strašně často ti ta monstrozní korporace odpoví. Jasně, že nějakým juniorem prostě v departmentu, který to obsluhuje, ale prostě, prostě můžeš se s tou firmou bavit. Jo. A, a, já tuhle tu digitální demokracii úplně zbožňu. Mně to přijde hrozně, hrozně, dobrý a vůbec nesouhlasím s takovými těma hlasama, který říkají, že nás to rozežírá a že to je důvod, proč jako ty dobrý prohrávají ve volbách. Ne, dobrý prohrávají ve volbách, protože to dělají blbě, jo. ale, ale ne kvůli tomu, že jsou sociální sítě. No a ty si jednou dokonce i psal, že Twitter je hodně zlé místo, myslím. A, že, že, je hodně, jakoby, že tam lidi jsou na sebe hodně zlí, že se třeba kritizují a tak. A to jsem myslel asi v nadsázce. <laughs> OK. No a, a vím, že nedávno si o tom i tweetoval, a jsem se tě na to chtěl zeptat vlastně celou dobu, jak to bylo s tvým Twitterovým účtem, ještě když jsi byl anonymní, že jako, jako žížala. Jak tohle to vlastně vzniklo? Já už jsem to vlastně někde říkal, ale hrozně na to zopakuju. Aha. Já jsem tehdy s jedním kamarádem řešil situaci, kdy se média vůči němu nechovala férově. A fakt jsem nevěděl, co s tím, protože jako ten proces v těch standardních médiích je jako v zásadě ne nemožný. Prostě někde nějaký žaloby a tohle a to prostě. A byli jsme za Tomášem Jirzou a bavili jsme se s ním, jako, co si on o tom myslel. On říkal si udělejte twitter account a komunikujte to napřímo. A ten kámož to pak udělal, a nějak se to vyvíjelo, nevyvíjelo. A tím já jsem zjistil, že nějaký Twitter existuje. Jo, takže prostě, prostě jsem se díval, co se tam děje, a objevil se tam strašně vtipný účet Tondy Blaníka, který kerej za prvý byl strašně vtipný fenomen v tu dobu, v tom, v tom veřejném prostoru. A přesně v té roli toho Tondy Blaníka. Tam, tam ten majitel toho účtu komunikoval, bylo to mimořádně vtipný. Tak já jsem si tam rychle založil účet toho Žížaly a vlastně jsem si myslel, že to vydržím třeba dva dny. Jo. A jako s tím Tondou Blaníkem jsem se vadil. on mi říkal, ty hajzle, co tady běž vařit, kafé, lenka a tohle. Já jsem nám <laughs> asi týden byl blistěn člověkem, bylo to hrozně zábavný. A pak se z toho jako vygeneroval projekt, jo. Projekt, který by asi někoho, kdo studoval nějaký mediální věci, tak by to asi věděl od začátku. Já jsem jako blbý bankéř, takže já jsem to nevěděl. Prostě najednou, najednou, ty věci začnou, to, co říkají někdy autoři románu, jo? že sednu si k bílému papíru a já vlastně nevím, co mi ty postavy udělají. Oni si to jako nadiktují sami a vždycky, když to člověk říkám, ty co to je jako je za scifi. A on to tak ve skutečnosti je. Jo? Prostě kdy, když jako začneš tvořit nějaký obsah, a Speciálně v tomhle případě, kdy ta postava toho Žížaly existovala jako by v tom prostoru a měla nějaké atributy, jenom zjistí, že se jako stylizeš do těch atributů, že tu postavu nechceš poškodit. Že máš vlastně jako by spolu zodpovědnost, že chceš s těma tvůrcema toho seriálu vlastně hrát tu hru na ten obsah. A pak se k tomu dostane ještě ta rovina toho, že, že toho Žížalu hraje nějaký herec který jako to nevidí jako své životní poslání, že je nějaká jedna figura, ale má prostě široký rejstřík svých hereckých rolí a ta míra, do kterou chce být identifikovaný s tou postavou, jak to žížoli, žížali, tak úplně toho Twitterového, přes kterým vůbec nemá žádnou kontrolu, je jako omezená. A že buď toho musíš nechat, nebo musíš ctít vlastně i toho představitele. Jo? A pro mě to bylo jako neskutečně zajímavé, že jsem nikdy, nikdy v žádných médiích nebo v nějakém vytváření obsahu se nepohyboval. A byly to všechno hrozně zajímavé filozofické lekce. Takže uh, byl to hrozně zábavný projekt, ten žížala, hrozně mě to naučilo prostě o, o tom, jak komunikovat, jak nekomunikovat. Takže kromě toho, že mě to hrozně bavilo, mě to něco naučilo, ale v nějakém bodě se to vyčerpalo. No a ty jsi pak vlastně rozhodl se odhalit? Ne, já jsem se rozhodl ten účet vypnout. Já jsem, já jsem někdy v létě nějakého roku, už nevím, ho je to, prostě řekl, že koncem roku to vypnu a fakt jsem tam jel countdown, to znamená prostě měnil jsem si ty avatary podle toho, jak blízko toho konce ten Žížala byl. A bylo to hrozně zajímavý, protože jako docela dost věrnej fanoušku mě tam řekl, ne, prosím, ne, neruši Žížalu a tohle. Ale já jsem byl pevně rozhodnutý, protože už mě přišlo, že ten joke už se vyčerpal a že ten obsah vlastně už taky nechci dělat a tak dále. Ale protože to bylo před volbama, a já jsem byl člen té TOP 09 a ten účet měl třeba, nevím, 17 tisíc followerů, tak jsem se rozhodl ho, a s nikým jsem to nekonzultoval, takže jako uh, děkuju dodatečně kolegům v TOPce, že mě za to nevyloučili. Ale uh, otočil jsem ho vlastně jakoby na účet podpory kampaně TOP 09 v jedně volbách, pak v druhých. A pak jsem se rozhodl, že teda prostě se k tomu chci přihlásit. Před čímž mě všichni zrazovali, podotýkám. Dobře, že ty se rozhodl jenom sám od sebe vlastně přes ten Twitterový účet toho Žížaly podpořit topku. Přesně tak. Vlastně ten blaník Z, to, co používáš teďka, tak to je žížala, že jo, jako by překonvertovala. Nebo to byl jiný. Ne, to byl ne, tenhle ten účet. To byl tenhle ten účet. Mm. No, že si vzpomínám právě, že uh, jsem četl právě v hospodářských novinách, že jo, článek, kde se tě ptají, jestli to seš ty, když ještě tenkrát to asi nechtěl odhalit, že jo, takže že si řekl, že ne. A ty jsi, ty jsi, to udělal na schvál, že jsi to řekl až, nebo protože se vyčerpal ten vtip, nebo protože to bylo po volbách, nebo co byl vlastně ten důvod toho odhalení? Ten důvod toho odhalení bylo, že prostě skutečně buď jsem to musel zavřít, nebo uh, se odhalit. Mně přišlo jakoby dál pokračovat v těch avatarech, vlastně už, že už to jako umím, že už mě to možná ani nebaví a že, bude, že jediná možnost, jak ten experiment nebo jak tu hru posunout dál, je se tam teda přihlásit. Musím říct, že ten Tomáš Jirsa, který jsem tady už jednou zmiňoval, tak byl jeden z těch, který mě velmi kritizovali za to využití v té politické kampani. A to bylo další jakoby, z těch lekcí, kterou jsem tam zadarmo získal, jo? protože mně to vůbec nepřišlo, protože prostě ty jako autor nedokážeš rozdělovat svoji osobnost na deset osobností. Si se to jmenovalo Žížala, pak se to jmenovalo nějak politická, furt to psal Vávra, furt vlastně plus minus říkal svoje myšlenky. Jo? Ale ten Tomáš mě tam velmi správně upozornil na úskalí toho politického problému, protože říká, hele, jedna věc je, když On zaprvé věděl, že Žížala jsem já, a za druhý říká, hele, jedna věc, když tady kritizuje nějakou politickou stranu anonymní účet fiktivní figury, a druhá věc, když to děláš pod uh, hlavičkou konkrétní politické strany, to už jako je fakt trochu jiná poloha. A měl samozřejmě pravdu von, mě to jenom nedoteklo. Já prostě, já prostě jsem ty věci udělal, aniž, aniž bych měl nějaký jako strašný plán, kam to má vést a co z toho bude. Já fakt znova říkám, myslím, že jako je to projekt na dva dny. No. Um, jak si vlastně podporoval tu topku přes uh, ten Twitterový účet toho Žížaly. co co se vlastně dělal? Já už to nepamatuju, ale předpokládám, že jsem retweetoval, statusy prostě stranických kolegů a psal jsem furt to stejný, akorát, že pod logem uh, toho stranického účtu, což toho Tomáše Jirsu a další muselo strašně iritovat, protože ten účet, který se jmenoval Žížala, který jsem přebalil na účet podpory topky, tak řádově přes noc ztratil 2000, 2000 sledujících. No a teďka ještě otázka, jestli v tomhle směru není Twitter přeceňovaný, jo? že kolik, kolik, to používá lidí, kolik to vidí lidí. Myslíš si, že to mohlo mít uh, nějaký vliv pra, třeba na výsledek voleb? To neumím říct. No právě nad tím přemýšlím, že ten Twitter je hodně jako uzavřená, nebo minimálně v tu dobu byl hodně uzavřená bublina. Teďka se rozšířil, že ho při covidu ho začala spousta lidí používat, ale tenkrát to takhle nebylo. Určitě existují nějaký lidi, kteří na rozdíl ode mě tomu rozumě, který když si sem pozveš, tak ti řeknu, jestli je to úplná pitlovina, nebo jestli to k něčemu je. Já to fakt nevím. Jak jsem, jak jsem, se tě tady vlastně ptal na to, proč to děláš, hmm. že, že lidi kolem, minimálně kolem mě, co se mě ptali, právě, že jsme spolu dělali ty clubhouse, jak se ptali, tak bude ten radovat někam kandidovat, nebo hmm. proč to dělá. A ty jsi vlastně letos uh, přišel, a to mi nepřijde jako nějaký jako vyvrcholení, a přišel si s projektem Xixoja, uh, že jo? vlastně dneska vyšla zpráva, že se uh, že se od, uh, že si prodal Simplesal, jsem to dobře pochopil. A to už jsem twitteroval taky jako v březnu. <laughs> to už, to už si dokonce házel. <laughs> ne, ne, ne. Mě, to se mi líbí, že ty vždycky jako retweetuješ ty nějaký jako vlastně všechno, co, no co víte. Jo, to... Ať si to ty lidi přečtou, dělej si sami názor. Pod, pod jedním článkem jsem se musel psa, smát, tam bylo něco o kyperské firmě, když to retweetnu z parlamentních listů a první koment, který byl nejvíc lajkovaný, jak to, že ten Radovan je opálený. <laughs> to, to tam psal někdo, mě tam šikanoval, protože já jsem byl v tu dobu zrovna fakt v Chorvatsku a psal jsem o tom, a říká, jo, tak to nebylo z Chorvatska, ale z Kypru, jako. okay. No, e, každopádně, já jsem se na to hrozně těšil, jestli budu zeptat na to, KSXO, jo. Hmm. Uh, jaký, v jaký to je vlastně nějaká fázi, co, co, se, co, se, vlastně děje? Já jsem se s Xixojem potkal někdy koncem loňského roku společensky. Potkali jsme se tak. s Richardem Vacké u jednoho našeho společného uh, kamaráda na nějakým vánočním něčem. A všichni lidi tam byli jako v oblekách a dvě psycha tam byly ve, vá, ve, vánočních svetrech a to byly Vávra a Vacké jsem si říkal, aha, to bylo jako dobrý. No a tak já jsem zaznamenal samozřejmě tu obrovskou kampaň, kterou Xixojo mělo koncem loňského roku, ale vlastně jsem tomu nevěnoval pozornost vůbec, jenom jsem věděl, že to existuje. No a tak jsem se s ním začal bavit, co, co dělají, co nedělají, ale relativně velmi rychle e, mi došlo, že jestli to, co říká, je tak, jak to říká, tak je to velká možnost pro SMIčka a firmy, které nejsou schopné se vylistovat ani na startu v pražské burze a z nějakého důvodu nechtějí jít do neregulované emise dluhopisů, k čemu se pak, když tak můžeme dostat, co to je a proč to je a proč, proč, by do toho ty firmy mohly chtít nejít, tak je to vlastně jediná možnost. Jo? A, a, nikdo to před náma neskusil a my jsme si řekli s Milošem Vyhnalem, s mým týmem, s právníkama, s KSXOjem, že ta kombinace toho internetu věcí, který reprezentujeme my, a té tokenizace, kterou reprezentuje Xixojo, může být pro investory zajímavá. Takže jsme říkali, OK, tak se na to pojďme v lednu podívat a až narazíme do nějaký zdi, tak se zastavíme a, a, a to bude to. No a my jsme do žádný zdi nenarazili. Já jsem si v Xixojo udělal poměrně detailní technologický due diligence, a zjistil jsem, že ty moduly, které bychom my potřebovali, tak už mají hotový. Zdaleka nemají hotový ten ekosystém, který cílově chtějí, ale to, co bychom potřebovali my, takže hotový mají. Takže jsme řekli OK, tak z toho, z té pipeliny našich projektů na Simple sellu, Vyberme nějaký, který je jako pochopitelný, který jsme schopni vysvětlit prostě pětiletýmu dítěti a pojďme na něj vyrejzovat peníze jiným způsobem, to znamená, ne tou emisí dluhopisů, ne úpisem akcí na startu, ne spekem, který zkoušej vůdi, ale prostě pojďme zkusit tokenizaci, protože zjevně historicky ten minulý rok Toxic, Soho to dokázalo. Takže vytvořili jsme uh, ten token toho chytrého elektroměru, udělali jsme roadshow to roučou mělo prostě opravdu super ohlas, že já jsem se fyzicky účastnil. Já jsem na to roučou chodil, s těma lidma jsem se tam bavil, vysvětloval jsem jim tam prostě, jak to bude fungovat, bla, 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 bla. A poslední díl toho roučou jsme měli 23. února ve Veselí nad Moravou, což jsem se aspoň díky tomu naučil správně říkat, že to není Veselí na Moravě, ale Veselí nad Moravou. No jo, jenže jsme se zbudili ráno 24. byla válka že bylo jako jasný, že rejzovat jakýkoliv peníze je nemožný. A bylo úplně jedno, jaká forma toho raisingu těch peněz by to byla. To nesouviselo s Xixoem, nesouviselo s tokenizací a kdyby jsme měli v tu, fí, v tu, chvíli připravený listing na burze, tak bych ho přesně stejně zastavil. Protože já jsem nevěděl, že ta válka bude trvat týden. Myslel jsem si, že jo, Myslel jsem si, že Zelenský skočí do vrtulníku, který mu tam připraví Američani, odjede, Rusové to v obsadějí, dosadějí svého prezidenta a za ten to bude over. Byl můj původní plán, ale stejně jsem se bál tu tokenizaci v té situaci spustit, takže jsme to zastavili na chvíli. Jo. A když jsme pak viděli, co se na té Ukrajině začalo dít, a když jsme viděli, co se děje na kapitálových trzích, a věděli jsme, co přijde na ty burzy, když jsme viděli, co dějí úrokové sazby, tak jsme řekli OK. Nám by se mohlo stát to, že vyrejzujeme významnou částku, 40-50 milionů, ale nedostatečnou k realizaci toho projektu. A co pak? My jsme si na základě všeho, co jsme měli odpracovaný, věřili, že jsme schopni vyzbírat mezi 100 a 200 milionama, což by nám stačilo a 50 milionů by byl obrovský problém, protože já bych to za 50 milionů nezrealizoval, ale zároveň bych v situaci, kdy jsem do toho dal svůj ksicht, svoje jméno, kdy úrokové sazby jsou na tam, kde jsou, měl vlastně napučováno 50 milionů od retailu a nebyl bych schopný ten projekt realizovat. Tak bychom to jako vraceli nebo co? Takže ty rizika, ty rizika spojený s tím neúspěšným úpisem, s něčím jiným, ale s tím neúspěšným úpisem jsme vyhodnotili jako takový, že jsme dvouměsíční práci právníků, účetních, prostě daňařů hodili do drtičky, protože takhle to je, to je prostě život. Jo. A věděli jsme, že ten projekt musíme dát k ledu. Dneska je u ledu a jsem strašně rád, že jsme tohle hrozný rozhodnutí absolvovali, protože ten druhý scénář by byl pravděpodobně horší. My bychom prostě dostatečný objem peněz v této situaci nezískali. Jo. Takže. K Sixoju se dodatečně ještě jednou po 50. omlouvám, že s náma strávili dva měsíce prací, která přinesla pro ně žádoucí výsledek. Kolegům v SimpleSelu, tam jsme ten názor sdíleli všichni stejně, protože jsme na to riziko měli názor úplně stejný. A dneska je to tak, že já jsem svůj podíl ve všem SimpleSelím vyprodal, Miloši Vyhnalovi a jeho firmám. Myslím si, že koncem března, ale to mě nechytajte za slovo, to bylo 1. dubna nebo tak, tak to nevím. Čili zhruba měsíc po tom, co jsme zarazili ten fundraising. A Miloš dneska tu situaci prostě řeší jiným způsobem. Je zcela zřejmý, že ten projekt toho chytrého elektroměru nebudeme schopni zrealizovat a že ten projekt zrealizují velké eh, energetické firmy zrealizují ho ale za násobky peněz, než bychom ho udělali my a zrealizují ho tak, že to na konci dne zaplatí ten klient. V tom našem pojetí světa ten chytrý elektroměr měl stát stejně jako blbej a měl se vyměnit v tom cyklu obměny, kdy se ty elektroměry obměňují. To znamená, v tom mým scénáři by ten elektroměr nebyl tak chytrý, jako bude ten, co přijde, ten AMM je jako řádový, je úplně jiný vesmír, ale pro zhruba 2,5 milionů domácností by ten můj poloblbej stačil, protože jediný, co by ti řekl, řekl by ti zítra mezi 14 a 16 je elektrické energie zadarmo, tak si prosím tě věci, které jsi schopný ovlivnit doma, tak si tímhle tím směrem časuj. Ve Španělsku ten projekt zrealizovali a funguje to tak, jak jsme chtěli my, to znamená, na chytrém telefonu máš prostě jenom uh, vlastně ty denní pásma a lišej se od super zelený do úplně zuřivě červený a pětiletý dítě ví, že zuřivě červená je drahá a světle zelená je levná. Ok, no ty jsi vlastně u Čestmíra řekl něco bez toho, že bys na svůj ksicht vybral 200 milionů, kdyby jsi chtěl. Proč jsi nešel tohletou cestou? Já jsem šel, já jsem věděl, že, kdy, že bez Vávry by to jako nebylo schopný realizovat, ale e, pro mě to Xixo bylo vlastně jenom vypořádací mechanismus. No a to jste mohli hodit přeci, protože tak, jak jsem jako studoval Xixo, tak to je centrální jako databáze. To znamená, tom, že můžeš hodit jako i do Excelu. A kde je vlastně ta výhoda toho Xixo oproti Excelu? V distribuční síti. Xixo má na sebe navázané stovky poradců, který jsou schopní komunikovat s těma a jsou schopní vysvětlit tenhle produkt. Proto jsme vybrali fakt produkt, který je tak jednoduchý, jsem ti ho teďka tady vysvětlil za dvě minuty. Jo a nikdo jiný v České republice tuhle distribuční síť nemá. Mají uh, firmy, které prodávají ty neregulované dluhopisy a pak jí mělo Xixo. Takže ano, ta produkční část, s tím Excelem bych jako nepatrně polemizoval, protože by to chtěla asi nějakou databázi, ale v tom jako pro mě nebyla ta přidaná hodnota. Ta přidaná hodnota pro mě byla v té distribuci. Takže vlastně to spojení s tím Xixojem nebylo kvůli tokenu, ale bylo to kvůli vlastně síti prodejců, kteří jsou schopní prodat vlastně tu tvojí, ten tvůj token třeba toho SimpleSellu. Přesně tak, já bych jenom polemizoval s tím slovem spojení, já jsem byl klient Xixoja, já jsem byl ten, který po Xixoju chtěl, já jdu použít vaše řešení rozumím, že mediálně je prostě jednodušší říkat, že Vávra se spojil s Xixoem, což je jako nesmysl. Tě, jako když bys šel na pivo, a bych že se spojil s Pilsner Urquell. Tak... To klidně, jestli někdo kouká s Pilsner Urquell, <laughs> tak ať se se mnou spojí, abych byl rád jo, za, za, sponzora podcastu. <laughs> I, okay. když, I, když, ne, teďka jsem se spojil s Voltem. Jo, musím Ale uh, ještě, abych se k tomu vrátil, ty jsi u toho Čestmíra říkal jednu hrozně zajímavou věc hmm. pro mě. Že když budeš mít pocit, že by do toho mohl naskakovat hmm. retail, to znamená neskušený investoři, který podle mě tě jako velká část lidí, kteří tě budou sledovat právě, kdy hovoříš o investování, tak bude hodně neskušených, nebo budou to právě začátečníci, kteří investují jeden, dva roky. A ty budeš mít pocit, že právě budou do toho naskakovat lidi tohle typu, takže že ten projekt stopneš. Byl to jeden z důvodů, proč si to stopnul? Jo, byl to přesně jeden z těch důvodů, ale to jsem zjistil fakt až na té roadshow, jo, protože to ti, to ti ten Twitter jako neřekne. Prostě někdo ti tam dá srdíčko a ty jako nevíš, jaká je hloubka toho srdíčka. Jestli šel náhodou kolem, nebo jestli je to člověk, který lajkuje, prostě když napíšeš dobrý den a dal by ti svoji ledvinu. To z toho Twitteru jako nejde poznat. Jenže na tom roučou to poznáš. A mě tam víc než jeden člověk v různých lokacích řeklo v obměně tuhle větu. Pane Vávra, my tomu vůbec nerozumíme, ale máme vás rádi, my vám ty prachy pošlem. A to jsem chytil nerva. Jo, protože to jde proti všem mým zásadám. Já neříkám, že každá investice je zisková. Samozřejmě nemůže být, jo. ale každá investice musí mít poznaný riziko. Prostě musíš vědět, co si kupuješ. A já vím, že nikdo ty disclaimery nečte a já vím, že každý, prostě, když kupuje jakýkoliv investiční produkt, tak se jenom vidí, jak se válí na Bahamách s doutníkem. Já tomu rozumím, ty lidský psychice. Ale já jsem tohle za 30 letí kariéry neudělal. A tak jsem to nechtěl udělat na závěr. Takže když mi na tom roadshow ty lidi začali říkat tuhle větu, kterou si mysleli, že mě těší, ale ve skutečnosti mě úplně vyděsili, tak kdy, samozřejmě nebej války na té Ukrajině, tak jsme to stejně asi nějak moderovali. Asi bychom prostě ty prodejce donutili mít aspoň nějaký jednoduchý checklist, kde by ty lidi prostě aspoň museli odpovědět na nějaké otázky, aby bylo úplně jasný, že vědí, jestli si kupují toke nebo bramboru. Jo? ale ta situace na té Ukrajině to stejně jako vyřešila za nás, takže... Ale musím říct, že tohle pro mě byl jako velký wake up call. No to vlastně na to i trošku mířila ta moje otázka na začátku, jestli si myslíš, že jsi jako dobrý vzor právě v investování, že to, u toho Xixo já si řekl, tohle je sice super rizikový, ale ty lidi si mohli říct, ale on to má radovan, tak já do toho dám peníze a ono to může být stejný. Ty řekneš, lidi nedělejte to, ale já mám třeba akcie Tesly, a ty lidi si to stejně koupí, protože vidí, že to mají Radovan Vávra. To... to, je těžká otázka a neumím na ní inteligentně odpovědět. Já furt doufám, že, že ty lidi jsou schopní rozlišit, kde končí nějaká třeba osobní sympatie a kde začínají jejich peníze. To prostě, kdybych si myslel, že ne, tak by musel z toho veřejného prostoru úplně zmizet, protože pak vlastně můžeš říct, no jo, ale ty ty lidi ovlivňuješ politicky. Oni, oni vlastně sice třeba jako úplně sami by to nevolili, ale kvůli tobě to tam hodí. Pak můžeš říct, ale oni se dívají, jaký nosí žadry a vlastně to kvůli tobě kupují. Takže já samozřejmě nikdy neudělám a nikdy jsem neudělal žádný placený partnerství na žádných sítích, takže když píšu o Tesla a o Ferrari, tak je to proto, že mám ty dvě auta rád. Ale tahle úvaha pak nemá konec, jo. A, ale někde na sítích děláš něco placeného, já si myslím, že na Instagramu si sdílel nějaký finanční poradce, nebo to je jako, že to sdílíš jen tak. Já, já jo, jo, jo. opravdu nic placeného nedělám. Jo, to, to, to nevím, to jenom to, vím, že to tam někde skočilo, já jsem na to koukal. A já to hlásím, že fakt nic placeného nedělá. Myslíš si, že jsi vyhodnotil tu situaci dobře toho, že se stalo? S klientem Xixo, že ta odezva bude třeba takhle jako velká, z velké části negativní. Ode já jsem vůbec netušil samozřejmě. Já jsem, znova jsem říkal, jsem na začátku uh, tu kampaň toho Xixo viděl, to, nešlo nevidět, jel po Praze, po Jižní spojce, jak si viděl, já jsem to ani neuměl vyslovit, jo, takže viděl jsem nějaký, nějaký písmena. Mně jako nevadí negativní odezva, když je strukturovaná. Jo, to, co se mě ptáš ty, když se mě, když se mě zeptáš, že ne, neudělal si tady chybu a, a, ta otázka má hlavu a patu, tam mě to vůbec nevadí. A mě jako hrozně překvapil takovej až jako hysterický, neartikulovaný, nenávistný hlas. Mně to připadalo jako ty s nám hajzle znesvětil chrám a my už tě nikdy nechceme vidět. A bylo, uh, bylo mi asi mi to bylo líto člověče. Jo, prostě protože um, jsem si nepřipadal jako někdo, kdo chce ty lidi uvést na cestí a rozhodně si myslím, že jsem žádný informace netajil, spíš jako naopak, že jsem spíš jako říkal, hele dávajte si se sakra majzla, tohle je fakt vysoce riziková vlastně venture capital investice. Jo. A, ale já jsem takový pako, že asi kdybych to věděl, co přijde, bych to stejně udělal. <laughs> Takže jako, <laughs> ne nedá se říct, že bych si něco ušetřil. Jo. <laughs> ok, no ty jsi teďka zmínil ten venture capital. Hmm. Proč jsi třeba nešel tohletou cestou? My jsme samozřejmě šli, my jsme, my jsme mluvili v týdle, v tomhle městě s každým, mluvili jsme s vůdama o listingu na tom startu, mluvili jsme s Genty, mluvili jsme se spoustou specializovaných lidí a neřekli jsme ještě jednu věc, aby těch problémů nebylo málo, tak v tu dobu vlastně Sigfox, ta mateřská struktura ve Francii, vstoupila do nucený zprávy. Takže v této situaci se bavit s nějakým venture kapitalistou jako není úplně snadný. Jo. Takže... Uh, my jsme věděli, že z té Francie dobře dopadne, taky, že to dobře dopadlo, koupil to Unabis, což je jako skvělý jméno a my jsme jako věděli, že to někdo z toho biznesu koupí, jo. ale jako v marketingové komunikaci to, že tvoje matka je v konkurzu, nevypadá úplně nejlíp. No, protože mně to přijde tak, že ten venture capital, je, nebo kapitál je prostě chytřejší než retail, že? No, jasně, to je úplně v jiném kosmíru. Řekl, že budeš emitovat tokeny přes XXO a míříš na retail, tak uh, moje první myšlenka byla v hlavě, že se snažíš využít lidí, kteří potom vůbec nic nevědí a půjdou právě na ten obličej, což teďka vyvrátil samozřejmě v té konverzaci. Ale myslím si, že možná i třeba kvůli tomu bylo ten, ten shitstorm, který právě nastal. Jo, že... Já jako mě ten shitstorm, který nastal takhle, to je zajímavý. Jo, já jsem. Říkám jako z druhé strany, jak jsem to ne, právě Ne, děmal, ne, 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 já, já to hrozně beru. Um, já jsem to možná neřekl pochopitelně. Mně to, co ty říkáš, co já jsem si dopředu neuvědomoval, začal jsem si to uvědomovat na tom roadshow, show, tak mi potom, když jsme to zastavili, tak mi to řekla spousta lidí z toho investičního biznesu. Ale ten jejich feedback byl úplně v podstatě to, co říkáš ty, ten jejich feedback bylo hele když ty lidi nebyli schopní ten risk return reward si spočítat a ty si po nich chtěl něco, co oni vlastně jako nebyli schopní konceptuálně zvládnout a muselo ti být jasný, že to dává jenom tobě. A já říkám, hele, nebylo, dobrý, dobrý a, dík, že mi to říkáš, protože to je závažná věc. A to je feedback, který beru a přijde mi strašně praktický a pokud bych ještě někdy svůj obličej do něčeho vystrčil, tak si desetkrát tohle to rozvážím předem. Ber že jsem to podcenil, že jsem to nevěděl, to nenapadlo. Jo. A tenhle feedback mi nevadí. A dostal jsem ho od lidí, který vůbec třeba už jsem od té doby nikdy neviděl. Prostě od lidí, který, s kterými jsem se bavil, kteří říkali, hele, ty s nám hrozně pomohl našemu odvětví. My jsme vždycky začínali tu debatu s tím klientem, co to, jako je to investování, bababa. Ba, ba. To dneska nemusíme. Dneska vlastně ty lidi chodí za náma a říkají nám Vávra říkal, že máme dělat tohle, tak to je fajn, ale prostě, proč si dělal? tenhle ten projekt. Takže takhle strukturovaná ferva devata mi vůbec nevadí. A jsem za ní vděčný. Ale co mě fakt překvapilo, byla ta hysterická nenávist a co mě třeba přišlo jako divný, že uh, spousta lidí mě uh, z té kryptokomunity strašně skritizovala za to. jsou to lidi, kteří mají sledovaný podcast a do toho podcastu mě nikdo nepozval. A to třeba mně přijde zvláštní. Jo. Já prostě uh, bych čekal, že mě tam pozvou a tam mě utrápí a ugrilují k smrti. Tak Česmír tě docela trápil, si myslím. Ne? A Česmír není bitcoinový guru. Je, je, to tak, no, ale... Jo, a já si Česmíra strašně vážím, jsme v bas tábora, tak to je jasné. <laughs> jako, akorát, že on má tu muskulaturu. A já bych neřekl trápil, ty mě taky trápíš. Ale to je princip toho dialogu. Myslím. Kdybychom tady říkali, že tahle sklenička je plná vody, jak to lidi nebude bavit. Jako Mně zase na druhou stranu nepřijde úplně fér jako stavět XIXO a Bitcoin na stejnou rovinu, protože XIXO a Bitcoin tak to je úplně jiný vesmír, jo? protože Bitcoin je decentralizovaná věc, která má nějaký, nějakou funkci nebo mý, má mít nějakou funkci. A KSXO je projekt, přes který, jestli tomu dobře jako chápu, tak vlastně uděláš takový IPO své firmy, ale ne, není to IPO regulovaný, ale je to vlastně, uh, vyemituješ si místo akcí tokeny, který dáš těm akcionářům, nebo akcionářům dejme token tomu, hold room. token hold Token hold room, přesně tak, jo. Nová doba, <laughs> nejsou akcionáři, ale token holdři. A mně právě přišlo jako úplný úlet, proč uh, využíváš ty služby toho XXO, protože já jsem si stoprocentně jistý, že kdyby jsi jenom přišel a řekl, mám tady rizikovou firmu, nebo mám tady nějaký rizikový projekt, lidi dejte mi na ně prachy, fakt můžete o všechno přijít. Ty jsi to jste takhle komunikovali. No, jasně. Ale proč si využíval toho Xixo? Já tam prostě nevidím tu výhodu. Ano, mají nějakou platformu, ale ty to můžeš vyrejzovat stejně, jako jsou třeba platformy na investování crowdfundingový, nebo třeba do, do bytů. Jo? Ty ale u těch crowdfundingových platform seš vořád jinde. Jo? Tam vyrejzuješ 10-20 milionů takhle ale 200 milionů bychom tam nevyraizovali. A úplně upřímně řečeno, mě jako by ta byť jako negativní image vlastně ti stejně v tom biznise pomáhá. Jo, protože strašná věc je, že od té doby toho Xixoja, já fakt nevím, kolik mi přibylo sledovatelů na těch sítích, ale bojím se, že je to třeba 10 tisíc. a to trochu popírá tu tézi, že prostě jako to byla chyba. Určitě jsem o spoustu lidí přišel a co mě třeba mrzí nejvíc, já mám jeden z mých dobročinných projektů, je uh, vzdělávací projekt pro super sofistikovaný manažer. to vlastně to navazuje na MBA. Jo, je to ideální pro lidi, co mají MBA, jim 40 a chtějí totální nalejvárnu od českých manažerských hvězd, tak to provozuji já na všech a je to bezvadný. A je to velmi exkluzivně. to pro 10 lidí, No, víc, víc, tam nejsme schopný zprocesovat lidí a přednáší tam Tomáš Budník a Karel Dřevínek a Alex Pilář a prostě fakt hvězdy český. Já tam nepřednáším, podotýkám. A všichni ty lidi jsou podstatně lepší než já. A otevřeli jsme to letos a jeden z těch lidí, měli jsme, říkám, je to pro 10 lidí, měli jsme 13 přihlášených, tak jsme se omlouvali, že musíme scalovat down. A jeden z těch lidí nám to odřek s tím, že nebude se účastnit něčeho, co dělá ten idiot Vávra, co podporuje Toxixo. A co na to řekl třeba ten Alex Pilař, když uh, slyšel, že XXO? My se s Alexem známe od roku 90. Máme jako prostě strašně, strašně spolu naběháno. Máme ten vztah jako strašně otevřený známe se jak možná líp, než nás znají naše manželky. Jo? Takže Alex ví, že já jsem poloblázen a toleruje mě, ale samozřejmě s takovou tou jeho hrozně milou anglosaskou zdvořilostí mi říkal, že to není dobrý nápad. <laughs> <laughs> OK. Ty, uh, ty, jsi zmínil, že ti to i něco dalo, že ti třeba přibyli sledující na sociálních sítí, ale je to třeba i ten důvod, proč už nejsiš ve batě? No jasně. Myslím v pořadu ve batě. No jasně. <laughs> Takže to, to bylo nějaká jako dohoda, že prostě teďka to no, To není... nebyla dohoda, to bylo no. jejich jednostranný no. rozhodnutí, které já si myslím, že bylo fatálně špatný. My s marketou i s Martinem Jašminským zůstáváme osobní přátelé, to s tím nesouvisí. Ale zrušit investorovi pořad za to, že investuje, si myslím, že vejde do učebnic komunikace. Jo. A když si představím ty scénáře, tak dejme tomu, že by ten scénář byl, že to nezastavíme, že ta věc jede. Tak by to byl tak exkluzivní obsah, který tady nikdo nemá a ani nikdy mi nebude. Já jsem po nich nechtěl endorsement, jako ho nechci po tobě a po nikom. Já jsem dospělý člověk. A oni mohli být velmi kritický a seznam taky velmi kritický byl. A já jsem v, ži v životě tam nikomu neřek, nezavolal, neřek, hele, buďte na mě hodný, ty vole, teď tady spolu něco. Nikdy bych to neudělal. Ať do mě střílej otrávený šípy plný kuráre, to mě nevadí. A byl by to super kvalitní obsah. A to, že oni se o tenhle ten super kvalitní obsah oba, jako uřízli, jako mimo moje chápání. Kdyby to šlo tím scénářem, který byl, který se reálně stal, a to uznávám, že to nemohli vědět oni a nemohl jsem to vědět já, jo, tak bychom dva díly čelili prostě nájezdům nenávistných lidí, kdyby řekl okamžitě toho Vávru, jestli Vávru nevypnete, tak já si odhlásím seznam něco, tak tomu rozumím, ale prostě myslím si, že to bylo fatálně špatný manažerský rozhodnutí z jejich strany. Myslím si, že zabili formát, který měl před sebou velkou budoucnost a oni ho zavraždili. Ta věc už nikdy nebude fungovat a myslím si, že ho jednoho dne velmi jako v řádu třeba jednotek měsíců zrušejí, protože ten pořad zabili. On stál na tobě. Stalo ne, stalo ne, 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 stál na Markétě a na mě. Ty prostě, jako když z džinu a toniku vyndáš jedno, tak už to není gin tonik, jo. Ale nemůžeš říct, že to stálo na tom džinu. Ne, stálo to na tom, že to byl gin and tonic. A, a, já jsem to Markétě říkal, když jsme pak si dělali debrief, debrief té situace a ona jako prostě obhajovala ten postoj toho seznamu, tak já jsem říkal, víš, to je neobhajitelný já jsem tě bral jako svoji manželku, s kterou teda akorát nespím, ale byla si pro mě strašně důvěryhodný partner. A pro mě to nebylo jako o tom, že jsme si tady vyprávěli něco o discounted cash flow. Pro mě to bylo prostě fakt relationship s člověkem. A to já už jako nedokážu nikdy nahodit. Takže já z toho nemám žádný jako křivdy, jo? A kdyby prostě za mnou přišel seznám a řekl, tak to pojď udělat znova, já si nandám svoji teflonovou hlavu a klidně to udělám. Akorát k tomu Martinovi, k té Markétě, k té budově, tam k tomu psovi prostě už nikdy nebudu cítit ten vztah té důvěry, protože ten oni zabili. A teď je úplně jedno, jestli právem nebo neprávem, ale prostě já to takhle mám. A co byl ten důvod, jak ti to vykomunikovali? Nijak. Oznámili mi, že se rozhodli dělat příští díl s jiným hostem. Ok, tak to není moc hezký rozloučení já nepláču, jo, je to prostě, já jsem si to prostě vyhodnotil, jakože se teda, když jsem tady tu marketu, promiň, promiň market, je to strašně líto, že tě tady trápím, tady jsem ji označil za svoji virtuální manželku, tak ona ta situace sedí, jo, prostě rozvedeš se, manželka si nechala být, psa, děti a ty můžeš platit alimenty, no, tak. Takhle to dopadlo. Mně se to líbilo, ty jsi právě říkal i o Ivovi, že je tvůj virtuální kamarád vlastně. A ty máš hodně asi virtuálních kamarádů. A ty jsi taky můj virtuální kamarád. Dneska se vidíme spolu Prostě pocit víš, jak spolu komunikujeme celou tu dobu, jako, že mm -hmm. spolu prostě něco sdílíš. A ty jsi tady citoval pár mých tweetů, ale já si myslím, že můj jediný objevnej tweet za těch deset let nebo kolik je, že ve velmi dohlední budoucnosti bude naše virtuální prezence stejně významná pro naši kariéru jako náš skutečný životopis. Náš avatar v tom virtuálním spaceu bude mít větší výtlak, než to, jaký jsme ve skutečnosti. A lidi se tomu pošklebujou, ale úplně míjejí realitu. Prostě nás skutečně tenhle ten svět čeká. A je to jak s tou elektromobilitou. Je úplně fuk, co si o tom myslí chlapi v hospodě, prostě stane se to. Já s tím souhlasím a myslím, že už se to tak nějak děje, jako ve velký míře, že ten avatar vlastně je takový druhý já, který tím může vydělávat, když mezi tím seš v Chorvatsku na jachtě třeba. Ale jenom ještě, bych uzavřel nějak tu debatu o tom Xixoju, je to navždy u LEDu? Já jsem prodal Simple sell, takže pro mě, pro mě, ten projekt skončil. Navíc jsem teda nominovaný do dozorčí rady Česu, což samozřejmě je strašně dlouhý proces a má spoustu kontrolních mechanismů a buď to vyjde, nebo nevíde to, ať se stát rozhodne, akce, Ale pokud by to vyšlo, no, tak samozřejmě nemůžu být v dozorčí radě Česu a zároveň prostě Česu prodávat chytrý IoT řešení a chytré interneto jako samozřejmě chytré elektroměry, to je samozřejmě pitomost. Do té dozorčí uh, rady Česu, jak se tam vlastně člověk dostane, Tomáš? Takhle. V České republice je to tak, že byť Čes je průmyslová firma, energetická, tak akcionářský práva státu vykonává ministerstvo financí. Ministerstvo financí obsazuje 8 míst v té dozorčí radě podle nějakého klíče, který já neznám a vlastně mě nezajímá. Ale. Ten proces je tak, že aby se stal členem dozorčí rady, jak tě musí odhlasovat valná hromada, která je někdy koncem června bývá. A v České republice máme jako velmi chytrý mechanismus takzvaného vládního nominačního výboru, který opravdu, já jsem nezažil takovou prověrku, co mi dělají ty lidi z toho nominačního výboru. Jo. Takže jakože tam někde předkládáš bezlužnost, takže tam předkládáš čistý trestní rici, jak to bych celkem chápal ale jako originál diplomu z VŠ, jsem si musel koupit na škole znovu, aby jsem ho fakt jako doma už nenašel. Jo. A předkládáš tam veškerý detail o svém podnikání, o svých onshore firmách, o, všech, o offshore firmách, o zahraničních projektech, prostě o všem. A tenhle ten vládní nominační výbor tě buď schválí nebo neschválí. Jedna z důležitých součástí té nominace je, že tomu výboru skutečně děláš prezentaci, jak si svoji roli v té firmě představuješ a dneska jsem byl na obědě s jednou dámou, která shodou okolností to absolvovala a říkala, že tu prezentaci tam dělala na dvakrát, že to jako zdaleka není nic formálního, ale že prostě opravdu je to, jak když děláš maturitu. Takže já jsem hrozně rád, že v téhle zemi existuje takovýhle jasný protikorupční mechanismus, kdy ten stát říká tohle jo, tohle ne a tím jsem ještě neprošel. Jo, to je na pořadu dne jedna, buď 30. nebo 31. května. Takže pokud projdu tímhle sítem, tak se pak může stát, že ten stát řekne, jo, tohle člověka v té dozorčí radě chce, a někdo to toho koncem toho června odhlasuje. Poloperverzní nápad je, že um, přemýšlím, mýmu synově je 19, Aha. příští rok maturuje, a tak jako každá správná kovářova kobila, ani on není úplně v investiční problematice políbený. Je to vlastně hrozný, protože chodí na super prestižní Gimpl a výjde z toho Gimplu s maturitou, s mezinárodní maturitou, ale bez znalosti, co jsou bondy, co je diskontovaný peněžní tok a jako finančně negramotný člověk, což si myslím, že je hrozný. A já toho chci využít, toho, že příští rok maturuje, a chci s ním udělat investiční podcast. Hmm. Táta a syn, ale chci ho uh, ještě otočit, aby to nebylo jenom, že já ho pouču a šikanuju, protože o tom vím my víc než on, ale je spousta témat, o který ví zase von víc než já, ať už jsou to genderové věci, ať jsou to věci politické, ať jsou to věci, kterými ty 19-letý lidi žijou. Hmm. A ne každý ten uh, starší rodič je zná tyhle věci. Takže já chci udělat s Pepou takovejhle formát, kdy si budeme 20 minut povídat o tom investování a budu ho poučovat já. A pak chci 10 minut, aby poučoval on mě o tom, proč je 60 genderů a proč je to normální a proč může být někdo gender fluid a tak. Jako. Jak se to bude jmenovat? Boomer a syn? <laughs> Hele, bude se to jmenovat Vávra na druhou. <laughs> Ale okay. vlastně to bude Boomer a syn. <laughs> okay. A právě se agonizuje, on ne, ale já se agonizuju tím, že z produkčních důvodů bych to chtěl dělat jenom audio, protože to si sedneme v obejváku a no, dáme asi. si nějaký mikrofony a nahrajeme to a, a tak. A Pepa říká, hlavně audio podcasty nebaví, já je vůbec nesleduje, já tam musím mít do obrázky. Hmm. Takže k tomuhle tady oznámení jsi mě inspiroval tím, když říkáš, jak strašně složitou vlastně máte vy tu produkční stránku. Takže jsme probrali XXO, uh, oznámil si, že budeš mít podcast se svým synem. Vávra na druhou. Vávra na druhou. Bude to fakt Vávra na druhou. Fakt to jmenuji. bude Vávra na druhou. Ještě jsme nedomluvili, protože já v tomhle tom nejsem úplně znalý, uh, ta dozorčí rada toho hmm. času, uh, to je ten důvod toho prodeje Simple Sell, no abys nebyl ve střetu zájmu. Teda. Já neprodávám jenom Simple prodávám všechny firmy, které by třeba vzdáleně mohly něco mít s česem společného, protože to jednak teda vyžadují stanovy a druhá tu považuji za jako běžnou součást hygieny, že nebudu říkat jako pan premiér, že mám střed zájmu, ale nevy, nevyužívám ho, pan ex-premiér. A v tom nějak hraje roli třeba, že byly volby a že jdeš právě do té dozorčí rady? No jednoznačně. Tak dneska na Instagramu pan ex pan poslanec Babiš, má strašně zábavný video, kde právě mě strašně kritizuje, že jako takový... Že te tebe kritizuje? Jo, jo, že takový hajzla do té dozorčí rady jako rozhodně nesmějí dát a, a šikanuje tam naší paní předsedkyni Markétu, tak za minulý vlády bych tam asi... A já bych tam asi ani nešel, ne, kdyby mě jako nominovali. Takže Babiš ve videu na Instagramu říká Vávra je hajzlo, jako do no, že to, no, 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 no. Rady Já to beru za velký, velkou lichotku, teda by the way, jako Přibyli ti followeri na Instagramu <laughs> potom? <Tým> čas, jo. <laughs> čas, jo. to je jako jedna z věcí, ty jste ještě před to, tou malou pauzičkou, co jsme měli, tak si zmiňoval nějaký chyby, který si udělal v souvislosti právě s tím sixem, třeba ohledně té komunikace a ty těch chyb máš za sebou víc a mně přijde, nebo takhle chyb, třeba to nehodnotíš sám jako chyby, ale jako nebo tomu nějak subjektivně nebo to pardon subjektivně to by to mohlo být hodnocení jako hodnocení jako chyba a ono se dost často prezentují jenom naše úspěchy a na mm. ty chyby se zapomíná. A jak ty se vlastně vyrovnáváš s tím, když něco failneš nebo když ti něco nefunguje, máš nějaký období, kdy prostě týden den ležíš v posteli a ne. prostě si objednáváš pizzu nebo mm. Tohle je skvělá otázka. A je to zajímavé, že ještě se mě na ní nikdy nikdo nezeptal. Nejenom teď v těch podcastech poslední dobou, ale vlastně celá ta naše kultura je postavená na tom akcentování toho úspěchu. Jo? A mě trochu mrzí, že v České republice nemůžeš ty neúspěchy monetizovat, protože když se díváš na Donalda Trumpa nebo na lidi jiný ve Spojených státech, na spoustu. Lidí, kteří vytváří nějaké obsahy a šlápli do mimořádního problému a třeba byli zavřený nebo udělali nějaký daňový delikt, jako Marta Stewart, to nebyl daňový delikt, ale byl to insider trading. A normálně byli do vězení, tak já jako nechci být ve vězení, jo. ale jenom chci říct, že my jsme taková společnost, která jako sice říká, že, že je demokratická a tak, ale u, u nás prostě ten neúspěch má takovou diskvalifikační pachuť navždy, jo. Takže to je mi trochu líto a myslím si, že v tom se ukazuje taková ta naše neúplně velká důvěra v instituce. No, jako typický je to, že média nad Parkanovou vynesou rozsudek, že způsobila 600 milionů ztrátu, že koupila předražený kasy, pak jí deset let prostě někdo někde trýzní a pak po deseti letech řeknou, ups, ups, ono to tak není. Jo. A já si myslím, že tohle je jako obrovský dluh téhle společnosti a to mě jako mimořádně trápí. Tak to vím, že se na to úplně neptal, mě to fakt leží na srdci, tak, tak jsem to chtěl říct. Um, já se s úspěchama, pardon, ale ono se musí člověče vyrovnávat i s úspěchama. To pak si můžeme říct, jo. Ale s neúspěchama se umím vyrovnávat proto, že jsem si na to zase najal profíka tak jako na tu retoriku jsem si najal paní profesorku z Damu, tak na vyrovnávání se s průserama jsem si najal paní psycholožku, prostě nejlepší, kterou znám. A je to jako, když vaříš čočkovou polívku, prostě má to nějaký technologický postup a ono potřeba říct, že ten neúspěch nepřijde ze dne na den. To není jako, že, že všechno je zalitý sluncem a pak ti spadne kovadlina na hlavu, Ona ta krize má nějaký stádia a je strašně důležitý umět zvládat ty stádia té krize. A nechci tady teďka zabrat dvě hodiny přednáškou na tohle téma, tak jenom tvým divákům řeknu, že klíčový je v té krizi třeba moc nejíst. Je strašně důležitý, abyste měli, když bojujete o firmu, nebo o manželku, nebo o projekt, nebo o cokoliv, tak abyste byli polohladoví. Je jako prostě důležitý nebejt přežraný a nebejt v situaci, kdy to tělo dělá něco jiného, než provozuje ten mozek na 130%. Takže jako na všechno na světě, na, na zvládání krizí a na vyrovnávání se s výsledkama těch krizí, byť jsou strašně negativní, tak existují postupy, které zahrnují dechání, zahrnují spaní, zahrnují jezení, zahrnují všechno možné. A teď se tady vrátím k jedné věci, kterou jsme nakousli. Mně třeba strašně pomáhá práce. Já nejvíc nových projektů založím, když jsem jako v úplném dizástru. Ale to jako, to jako musí, jít, to nemluvím o Xixovi, mluvím fakt prostě o katastrofě, o atomové bombě, která ti vybuchne prostě v ložnici. Jo? Tak v těchto situacích já mám takovou jako jednoduchou metodu, že pracuju 20 hodin denně. Nemá to jenom plusové stránky. Jednou se mi stalo, že jsem se zbudil za volantem auta na benzínce. Prostě stál při mě Duch Svatý, já jsem usnul za volantem a sjel jsem z té dálnice a, a doklouzal jsem na benzínku. A to jsem si řekl, to už je moc. Jako jo. Takže práce je geniální dar. Je to Vůbec to není zdroj obživy, ale je to prostě dar našich životů a mě pomáhá ve všech jako malérech a že jsem jich za život absolvoval, byl ještě jako 60, tak ta pravděpodobnost, že se ti něco stane, je poměrně značná. Prostě to vždycky říká Křetínský, říká OK, já mám, když si z něj dělají lidi legraci kvůli Spartě nebo kvůli něčemu, říká, fajn, já mám 48 projektů, 46 jsou hvězdy, jeden hmm. je otazný a jeden stojí za prd. Tak jako až budete mít tohle ratio, jako mám já, tak přijďte a se bavit. A v tom má samozřejmě pravdu, jo. Čili, ty poučky o tom investování, který upozorňují na riziko, tak to nejsou teorie. Prostě riziko znamená odchylka od tebou plánovaného výsledku, a u projektu k tomu dochází. A samozřejmě, že to, že to člověka prostě zžírá. Co je v této souvislosti ještě hrozně důležitý. Um, když budeš v situaci, že budeš řídit týmy lidí, a budeš, aby ten tým kde chtít, aby ten tým byl odolný proti těm nástrahám toho života, tak je právě strašně dobrý tam mít pár starých lidí. Protože ty mladí lidi jsou fantastický v tom, že mají vysokou energii, strašně rychle se natchnou, že bohužel při první jako problému strašně rychle schlípnou a nejsou schopní si dodat, když jsou to jenom mladí lidi, tak si nejsou schopní dodat jako energie, odvahu a zvednout tu hlavu a ten obtloustlej polovysmívaný strejda v rohu, který s tím počítačem do dneška pořád neumí jako a který v podstatě poslední dva roky nic neřek, tak prostě se tam tak jako začne plancat a říká, no jo, to bude dobrý, jako to bude dobrý. A říká to tak dlouho, až prostě ty mladí lidi zase nahodí. Takže uh, líp se s problémama, s, s negativníma věcma vyrovnávají starší lidi, to prostě tak je, protože prostě už si toho zažil viděl jsi tu křivku, prostě umíš, umíš tu krizi popsat a umíš i vědět, jak dlouho ti bude trvat to fyzický recovery, protože ten stres se v tobě prostě strašně nahromadí a bolí. Ten, ten stres fyzicky bolí, ten neúspěch fyzicky bolí. Je to prostě strašný období, kdy tě bolí celé tělo a ty víš, že se to stane, víš, že potřebuješ prostě na to tolikle času a musíš s tím prostě pracovat, jako když děláš tu, tu čočkovou polívku. Dobře, takže vlastně tvůj recept na tu čočkovou polívku je uh, třeba psycholog a ne tolik jíst, <laughs> než bych to úplně schrnul. Uh, psycholog určitě a myslím si, že psycholog je pro člověka, který chce mít nějaký významný životní ambice a chce brát riziko a chce šplhat k nějakým metám, které nejsou jako úplně běžný. Chce to, co ty si řekl, vystupovat z té svý komfortní zóny, tak vždycky toho výsledku dosáhneš líp, když máš vedle sebe profíka. A teďka nemyslím takový ty americké zkratky, že Woody Allen leží prostě na šest lounge a něco tam vypráví doktorovi, který je neurotičtější než on, ale myslím spíš, tu, myslím spíš tu mechaniku. To znamená někoho, kdo ti vysvětlí a kdo tě provází tím procesem a říká ti, co je ještě OK a na co by si směl dát bacha. Jako, mě vůbec zaráží, jak strašně málo o svoji duši jako pečujem v situaci, kdy náboženství pro drtivou většinu této společnosti ztratilo tenhle ten rozměr a nic jiného ho ten rozměr vlastně nedodalo těm lidem. A já jsem to štěstí měl, že jsem si svoji životní psycholožku našel už v minulým století, tak jsme spolu jako polozábavně jako zestárnuli a Myslím si, že to je prostě jako kdyby Ester Ledecká neměla servismana na liže, tak by jí to přišlo divný a všem těm ostatním by to přišlo divný. Ale to, že spousta špičkových manažerů vyhledá takovouhle pomoc, až když se stane průšvik, což je samozřejmě pozdě. Protože to, že se ten průšvik stal, může být i způsobený tím, že špatně pracovali s nějakýma signálama. Když dám konkrétní příklad já jsem na začátku své kariéry celkem pochopitelně, protože symptomatická věc, byl přesvědčený, že na co sáhnu se promění ve zlato a že neumím udělat špatný rozhodnutí a že všechno, co rozhodnu, je dokonalý. A teď byl je, že na začátku té kariéry to tak je, protože neřešíš tak komplexní problémy. Prostě to, že ti v 37 dá někdo řídit největší banku v zemi, je spíš výjimečná věc. To se jako už dneska tolik lidem neděje. Jo? Takže prostě řešíš problémy, které jdou rozlousknout. A ty rozlouskneš jeden dobře, druhý dobře, třetí dobře, pátý. A ve všech v nás, speciálně v těch finančních službách, vzniká dojem, že jsme prostě opravdu géniové a že vlastně nám moře je pokolena tak. A pak přijde ten průser. A u mě byl ten průser způsobený tím, že jsem se v nějakým bodě nejenom rizika nebál, ale já už jsem to vyprovokoval. Prostě jako když ten dobrý pilot se dá s tím Boeingem, ty cestující tam prostě breče, jak ten vítr tím smíká, tím letadlem a on pašák s tím sedne a řekne, OK, dneska jsem si dal 40 notů, to je, to je super, jo. Takže prostě tohle je věc, na kterou jsem si nedával pozor a nebylo to dobře. Když se bavíme o tom psychickém zdraví, a ty si vlastně i zmínil, že si řídil největší banku v zemi, jak moc velký nárok, nebo tomu, jak moc obtížný bylo třeba udělat tu restrukturalizaci a vyhodit několik tisíc lidí? Ve 37 vůbec. Protože když jsi věcně přesvědčený o správnosti toho kroku, a to já jsem byl, tak ten lidský rozměr vůbec nevnímáš. Já jsem udělal to, že s každým z těch dvou a půl tisíce lidí, s kterými jsme se loučili, když ten člověk chtěl, tak jsem se s ním udělal osobní pohovor kde jsem nezměnil názor na to propuštění, protože to bylo dané nějakým benchmarkingem a nějakýma dost jako vědeckýma, sofistikovanýma metodama, kdo zůstává, kdo nezůstává. A považoval jsem to jednak za lidskou slušnost, protože lidi v té vance dělali všichni díl než já. A všichni měli rádi. To bylo hrozně zajímavé, že my jsme vlastně nepropouštěli nikoho, kdo by byl hajzl. Jsme nepropouštěli nikoho, kdo by špatně pracoval jsme propouštěli 2,5 tisíce lidí, který byli OK. My jsme propouštěli 2,5 tisíce lidí, kteří v té bance byli řadu let a neudělali za celou dobu nic špatně, ale měli jsme jich moc prostě. Jo? A v této situaci dneska, v těch 60, bych to asi delegoval, protože bych to nedával. A v těch 37 jsem to dával úplně jako víno. No, že to se často říká, že vlastně CEO těch velkých firm jsou psychopati, kteří necítí nějaké negativní emoce, když mají dělat právě takhle těžké rozhodnutí. To no, není těžké rozhodnutí. Ty víš, že buď ta banka přežije nebo nepřežije. Jo. Tak jako prostě to je jako, když ty trosečníci jsou v tom člunu a koukají se na toho, co je, jako je takový nejvíc malátný, no, tak co rád, jo. Tak buď nepřežije nikdo, nebo, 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 to zkusíme. To, co by mi ještě třeba přišlo hodně náročné na psychiku, tak když tě někdo vyšetřuje, že v rámci třeba té Union banky, co se řešilo, a k tomu už se určitě jako už několikrát vyjadřoval. Nebo ale jako v to já fakt ale... žádný tabu nemám. Ne, ne, to, to, takhle vůbec ani nemyslím, ale já to spíš myslím z pohledu té psychiky, jaký to je, jestli je to náročný, nebo jestli jsi s tím jako v pohodě vlastně, když se tohle to děje. Jak to na tobě třeba tenkrát působilo, jak na to vzpomínáš? Je to samozřejmě strašný, ale nejhorší není ten to trestní stíhání, protože ono jako trestní stíhání nemá být příjemný, to nemá být jako zábava. No jo? Takže většinou ten stát trestně stíhá bad guys, prostě, tak proč by to jako mělo být příjemný. Jo? Takže tohle jsem si mentálně, mentálně jako vysvětlil sám sobě a musím teda říct, že až na pár jako úplných výstřelků to trestní stíhání probíhalo velmi chladně. To znamená, nepříjemně, ale, ale určitě to nebylo jako, teď tě máme hajzla, teď tě potrápíme, až znova, znova říkám, až na pár nějakých, nějakých, věcí. Ale co je strašný, je ta mediální, ta mediální stránka. A to je jeden z důvodů, proč mám ten Twitter pod svým osobním jménem. Ne protože bych si myslel, že budu trestně stíhaný, ale kvůli tomu, abych byl schopný s veřejností komunikovat napřímo. Abych nebyl rukojmí těch standardních médií, a musím říct, že i v poslední době jsem to dost ocenil. Jo. Takže proto říkám, že pro budoucnost každého z nás bude důležitý, jak budeme schopni v tom digitálním vesmíru komunikovat napřímo. Takže to není věc jenom trestního stíhání, ale je to věc řady jiných situací, kde se ti to strašně hodí. Což vlastně tak nějak trošku odpovídá na tu otázku, kterou jsem ti dával na začátku. Proč jsi to začalo dělat? Začal ne, ale proč to provozují dneska pod svým jménem a proč tomu relativně nějaký čas jako věnu? Uvažoval jsem na tím úplně stejně, když se uh, ti děje, a to teďka no, se může dít vlastně cokoliv, může to probírat v médiích a nemáš silný sociální sítě, nebo nejsi tam vůbec, tak uh, musíš asi, já, já nevím ani, jak tohle to funguje, jestli jdeš někam jako s, pro, s prosíkem, že se můžeš k tomu vyjádřit, nebo jestli se ti vůbec někdo osloví. Musím říct, že ta česká, česká veřejnost novinářská je dneska jako super profesionální a super kvalitní. Jo? Prostě fakt nejsou devadesátky ani v tomhle. Takže všichni ty lidi ti dají prostor se vyjádřit, budou, dokonce budou chtít, aby si se vyjádřil, budou chtít tvoje, tvoje citace a tak dále. Takže není to o tom, že bys tam neměl přístup, ale nemáš kontrolu nad tím vyzněním, a já si vůbec nemyslím, že to vyznění těch médií je a priorně zločinný, ale je to prostě biznis. A titulek, že Vávra je nevinný, jako noviny neprodává. Ale Vávra, Vávrova nevina pravděpodobně nebyla prokázána, dostatečně prodává skvěle. Jo, a to prostě je svět, ve kterým žijem, ten clickbaitový. A když se to netýká ani tebe, ani mě, tak to všichni jako chápem. A když se to pak týká nás, tak tě to trápí. No. Tak jo, my se s tohletou částí vlastně veřejnou, která je na YouTube, rozloučíme s divákama, který nás sledovali. Please. A budeme pokračovat na mém Patreonu. Ještě teda chci moc poděkovat všem svým patronům, který mě podporují, že bez vás by to opravdu nevznikalo. A pojďme se přesunout do takové víc safe zóny, kde mám na tebe nějaké další otázky. Tak jo, radované. Moc díky, že si přišel, My jsme se konečně osobně potkali po tak dlouhý době internetu. A jsme ale porušili naše, prostě už jako rozumíš, už to není to, co to bylo, když jsme se znali jenom prostě virtuálně. Jo, a tak my, my zase jsme neměli tak velkou jako bromance, jako máš ty s tím, <laughs> <laughs> vám že jo. Hele, moc děkuji za pozvání. Musím říct, že kromě strašně milého povídání a kromě impresivního studia, Jste jednoznačně vítězové v kapitole káva a já bych si vlastně nespomněl, že by mi někdo jako ty položil tolik otázek, který jsem nikdy neslyšel a za to hrozně děkuju, protože jsme si fakt hezky pokecali. Tak jo, taky ještě jednou moc díky a máš něco na radaru, nějaký akcie, nějaký, nějakou firmu? Žádný situace nic neprodám. Až budu umírat, tak něco prodám. Jo. Že nás Čína ekonomicky ovládne, nás míněno Evropu a míněno tvojí generaci, tak to, o, o tom jako není třeba diskutovat, to se prostě stane. Jo. Je garáž, sejl na malý země, tak my si jdeme tady vzít těch pár zemí kolem, co jsme si vždycky vzít chtěli. Ty předpokládáš, že může klesnout cena nemovitostí? Musela by přijít mutace COVIDu taková, která znamená, že vylezeš na ulici a určitě umřeš. A pozor, to se může stát. Názor na zlato stříbro. Zatímco američani nastříkali ty prachy do lidí, jako se ty a ty vybičovali GameStop. A když ty prachy došly, tak se stalo to, co se stalo, tak Alča to naprála do té střední třídy do těch důchodců, kteří se to kupují ty řetkvičky v tom lídlu. Myslím si, že o našem technologickém zaspání v klíčové disciplíně 21. století je rozhodnutý. Otázka, která mě úplně nejvíc zajímá, kterou se nechtěl úplně pokládat veřejně, tak je, jestli jsi šťastný. To jsou, protože člověk proto nikam nemusí jezdit. Um, no.